Město Ostrov zjišťuje prostřednictvím dotazníkového šetření potřeby rodin s dětmi se zdravotním postižením. Dotazník pro rodiče byl vytvořen ve spolupráci s organizací LUMOS a pracovní skupinou komunitního plánování Triáda. Šetření je zaměřeno na chybějící či nedostupné služby a jejich žádanost ze strany uživatelů celého území obce s rozšířenou působností Ostrov. Jedním z hlavních cílů je také zjistit přibližný počet uživatelů, kteří by konkrétní službu a v jakém rozsahu chtěli navštěvovat. Dotazník je možné vyplnit v papírové podobě, je součástí listopadového ostrovského měsíčníku a nebo elektronicky. Odkaz na vyplnění online dotazníku naleznete na stránkách města Ostrov. Papírovou podobu je možné odevzdat v podatelně městského úřadu nebo v infocentru Domu kultury v obálce označené Městský úřad Ostrov / OSVZ. Bližší informace získáte na uvedených kontaktech.